Skvošisti badmintonisti, ostravská losovačka je tady opět, tentokrát pod dohledem státního notáře, zde přítomného experta. Zde, koukněte, jsou ti nejvíc nejúspěšnější z vás. Z ostravské badmintonové ligy. Marušák, Halfar, Cunda, Šťastný, Špála a tak dále a tak dále. To jsou vítězové všech skupin. Tady dole jsou vítězové skupin v mixech a deblech. Maj, Majová, Krkoška, Palička, Bulejko, Mlčáková, Šode, Grácová. A tady máme nejúspěšnější ve skupinách v ostravské squashové lize. Konkrétně tady Žák Zdenek mě osobně přemlouval, abych ho vylosoval. Ovšem, to neovlivním, protože losovat bude tady zde přítomný státní zástupce. Co budete vyhrávat? Tento měsíc vyhrajete šortky, tričko a Mast Son Royal, která obsahuje THC a fakt pomáhá na unavené svaly. Vanesko, prosím tě, mohla bys tady vylosovat jednoho badmintonistu? Ukaž, jo, podotýkám, že asi nemusíme zdůrazňovat, že neumí ještě moc číst a ještě moc psát. Tak co se ti z toho líbí nejvíc, tady z toho papíru? Písmenko. A které písmenko? To? To jsem já. To nejsi ty, ale to nevadí. Takže badmintonová liga Hainian. A Vany, prosím tě, ještě se podíváme tady na skloši. To jsem já napísal. No to jsi skoro napísala, ale ještě tady ukaž, co se ti líbí. Tady dole, malý Milan a malý Milan. Takže to je všechno z ostravské losovačky. Vany, zamávej. Čus. Čus.